Dobré ráno všetkým, vítajte. Som veľmi rád, že tu môžeme dnes spolu byť. A malo by nás tu byť dnes trošku viac. Ale nejde o počty, ale ide o to, že keď sa dvaja alebo traja zídeme, tak Pán je tam prítomný. Ale čo sa stane, keď sa zídu 2 alebo 3 zbory? Pán je tam prítomný a to je dobré. Takže chcem privítať zvláštne hostí špeciálnych, ktorých tu máme veľmi radi. Sme, že ste s nami. Bratia a sestry z Uherského Brodu. Je tu niekto z Uherského Brodu? Je tu pár rúk, ktorými sme už potriasli. Sme veľmi radi, že ste s nami. A sú tu možno aj ďalší hostia, ktorých som stretol, rodina Kocevových. Nech vás Pán žehná dnešný deň. Sme veľmi radi, že sme spolu tu nazídení v jeho prítomnosti, pred jeho tvárou. A toto je to, čo Boh miluje. Keď sa cirkev zíde, on môže konať a on môže pôsobiť. My máme spojenie s nebom skrze Ducha Svätého. Neviem, či to zažívate cez týždeň, dúfam, že áno, ale určite kedy môžeš zažiť Ducha Svätého, je nedeľa. Hovoríme o tom, že celý týždeň je prípravou na nedeľu pre kresťana. Že celý týždeň je prípravou na nedeľu. Neviem, ako si sa pripravoval, ale už nie je čas na prípravu. Je čas na to, aby sme mohli vstúpiť do Božej blízkosti a Božej prítomnosti. A ja verím tomu, že keď pristupujeme skrze Ježiša Krista, skrze to, čo urobil On pre nás, tak vtedy máme prístup. Vtedy sme pripravení. A Duch Svätý dokončí dielo. Urobí to, na čo bol poslaný. Pritiahne nás k Pánovi Ježišovi. Pritiahne nás k Otcovi. Zjaví nám pravdu o nás. Keď je treba usvedčiť z hriechov. A ja sa teším na to, že aj to bude dnešný deň. Že nás Duch Svätý usvedčí z hriechov. Z vecí, ktoré nás oddelujú od Otca. Z vecí, ktoré nás vychyľujú z kurzu. My potrebujeme byť v kurze. Ešte nikto z nás nie je dokonalý. Aspoň ja si to tak vnímam, čo sa týka členov v Novom Meste. Ale my všetci dnešný deň sa približujeme k Božej dokonalosti. Tak poďme sa postaviť, prosím. Poďme pozdvihnúť ruky k Otcovi. A poďme vzývať Pána, nech príde jeho Duch Svätý. Tak ako to bolo na letnice, keď sa zišli z mnohých národov, z rôznych končín ľudia, z národov zeme. A on tam zostúpil a diali sa tam veci, tak aj dnešný deň nech príde Duch Svätý. Pane, my teba očakávame. My v teba dúfame, my ťa potrebujeme, vyznávame, aj keď je to niečo možno, čo nie je prirodzené nášmu telu, čo sa prieči niekedy našej duši, Pane, ale my dnešný deň sa chceme priblížiť k tebe, otvoriť sa a nech sa deje tvoja vôľa, nech tvoj Duch Svätý má slobodu na tomto mieste. Pane, my ti ďakujeme za to, že ty si tu prítomný a vyznávame, že ty si tu Pánom, že ty si kráľom kráľov, že ty si Boh, ktorého vyvyšujeme, že ty si Boh, ktorého oslavujeme. Tebe patrí chvála, Ježiš. Amen. Ako si môže prijať
že ste sa pridali k tomuto význaniu, že Boh je dobrý. Lebo tu budeme pokračovať a spievať ďalej, že On je prítomný a On je ten, ktorý nám cestu razí. Je to skvelé, že je to význanie nielen na Slovensku, ale aj v Čechách. A tak spoločne môžeme teraz prehlasovať, že Boh je ten, ktorý nám cestu razí a zázraky robí. Nás ty prebývaš, ja chválim ťa, si prítomný, konáš vokol nás, ja chválim ťa. Veď ty mi cestu razíš, zázraky robíš, sľuby plníš, do tmy mi svietíš. Môj Boh, všetko v tebe mám. Veď ty mi cestu razíš, zázraky robíš, sľuby plníš, do tmy mi svietíš. Môj Boh, všetko v tebe mám. Si prítomný, srdca dotýkaš, ja chválim ťa, si prítomný, ľudí premieňaš, ja chválim ťa, si prítomný, srdcia uzdraví, ja chválim ťa, si prítomný, vnútro obnovíš, ja chválim ťa, veď ty mi cestu razíš, zázraky robíš, sľuby plníš, do tmy mi svietíš. Môj Boh, to všetko v tebe mám. Veď ty mi cestu razíš, zázraky robíš, sľuby plníš, do tmy mi svietíš. Môj Boh, všetko v tebe mám. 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 Veď ty mi cestu razíš, zázraky robíš, sľuby plníš, do tmy mi svietíš. Môj Boh, to všetko v tebe mám. Či to vidím, či neviem, že konáš, či to cítim, či neviem, že konáš. Ty dokonáš dielo, ty dokonáš dielo. Či to vidím, či neviem, že konáš, či to cítim, či neviem, že konáš. Ty dokonáš dielo, ty dokonáš dielo. Či to vidím, či neviem, že konáš, či to cítim, či neviem, že konáš. Ty dokonáš dielo, ty dokonáš dielo. Či to vidím, či neviem, že konáš, či to cítim, či neviem, že konáš. Ty dokonáš dielo, ty dokonáš. Veď ty mi cestu razíš, zázraky robíš, sľuby plníš, do tmy mi svietíš. Môj
Ďakujem Ti, Bože, za to, že náš život je plne ukrytý v Tvojich rukách. Že náš život sa nevymykol Tvojmu plánu, že sa niekde nestala chyba. Ďakujeme Ti za to, že Ty držíš stráž nad našimi životmi. A že keď sme ťa učinili pánom a kráľom svojich životov, Ty nám nedovolíš, verím tomu, aby sme úplne odišli. A tak nás vraciaš naspäť na cestu. Aj keď možno nevidíme cieľ, Pane, aj v tejto piesni sme vyznávali, že Ty si ten, ktorý cestu razíš. Že z nemožného činíš možné. Pane, a tak keď niektorí dnes ráno potrebujú prežiť to, že Ty si ten, ktorý to, čo si začal, aj dokončíš. Pane, ja ťa prosím, aby sme boli naplnení vierou dnešné ráno. Aby sme ťa videli ako mocného Boha, ako silného Boha, ako Boha, ktorý to pevne drží v rukách. A našou úlohou je sa spoľahnúť. Tak, ako sa píše vo Filipenom, že ten, ktorý začal nás, to dielo, tak ho aj dokončí. Pane, aj keď naša viera je niekedy slabá, tak chceme dnes ráno prehlasovať Tvoju dobrotu, Tvoje zaopatrenie. Chceme prehlasovať to, že Ty si pánom našich životov a že Ty si ten, ktorý nás chráni od každého vplyvu pozemského či iného, Páne. Ďakujeme Ti za to, že Ty nás pevne držíš v rukách a že to, čo si zasľúbil, aj dokončíš. Amen.
Tebe sa páči, priestor Ti dám, môj Pán. Konaj, čo Tebe sa páči, konaj, čo Tebe sa páči. Život svoj Ti prináša, len po Tebe túžbu mám. Pred Tebou sa vzdávam, pred Tebou sa vzdávam. Život svoj Ti prinášam, len po Tebe túžbu mám. Pred Tebou sa vzdávam, pred Tebou sa vzdávam. Tak je, Pane, toto je naše vyznanie. Sa vzdávame pred Tebou, pred Bohom, ktorý nás zachránil, ktorý nás vyslobodil, a hovoríme, že sú veci, Pane, v ktorých sme padli, sú veci, v ktorých sme sa vzdialili, sú veci, kde sme sa stratili na ceste, Pane. Prosíme, odpusť nám to. Očisti nás od každého hriechu, od každej neprávosti, od každej zlej cesty, ktorá bola z našej mysle a kde sme my niečo sa snažili dokázať bez toho, aby Ty si nás do toho volal. Pane, z každého hriechu, toho, že sme zostali na mieste bez toho, aby sme sa pýtali, či nemáme ísť ďalej. Pane, keď si nás volal a neurobili sme ten krok, Pane, odpusť nám to, Pane. Odpusť nám, že sme neboli poslušní, keď Ty si kázal, Pane. A Tvoje slovo hovorilo do našich srdc, Pane, a my sme neboli ochotní. Odpusť nám to, Pane, že sme mali predsudky, že sme mali predstavy, že sme mali naše múry našich predstav, Pane. A dnešný deň sa modlíme, nech padnú tieto múry. Búraj môj múr, len nábožných vied dnes, vyveď ma sám z tradičných ciest, veď Tvoj plán je lepší. Tvoj plán je lepší. Búraj môj múr, nábožných vied dnes, vyveď ma sám z tradičných ciest, veď Tvoj plán je lepší. Tvoj plán je lepší, Ježiš. Búraj môj múr, len nábožných vied dnes, vyveď ma sám z tradičných ciest, veď Tvoj plán je lepší, Ježiš, Tvoj plán je lepší. Tvoj plán je lepší, priestor Ti dám, môj Pán. Konaj, čo Tebe sa páči. Konaj, čo Tebe sa páči. Pane, nech sa deje Tvoja vôľa, nie moja. Konaj, čo Tebe sa páči. Pane, nech sa deje to, čo je Tvoje obľúbené, Pane, nie to, čo nám sa páčilo, Pane. Náš život je priestor preto, aby Boh konal. Náš život je čas, v ktorom Boh chce urobiť veci. On ťa zavolal preto, aby robil to, čo sa jemu páči. My potrebujeme mu dávať priestor v našich životoch, aby hovoril, a priestor, aby sme počúvali. Priestor, aby sme poslúchali a chodili v jeho vôli. A toto je tá ťažší čas, lebo často Boh hovorí. Boh nemlčí. Vďaka Bohu, že Boh nemlčí, ale hovorí. A jeho slovo je slovo života. Jeho slovo je slovo požehnania. Jeho slovo je slovo, ktoré buduje. Problém je, že my máme niekedy vybudované svoje vlastné predstavy. Svoje vlastné cesty. A dnešný deň chceme búrať tieto veci a vyznať, Pane, Ty konaj svoje dielo a hovor dnes k nám novým spôsobom. Lebo sme Tvoji. Budeme ďalej v chvále, ďalej v uctievaní, ale chcem vás povzbudiť predtým, ako budeme spievať ďalšie piesne, aby sme sa mohli modliť ako cirkev. A keďže sme tu z rôznych miest, z rôznych končín, tak chcem nás povzbudiť, aby sme dokázali to, čo urobil Duch Boží medzi nami, že nás zjednotil. Že už viac nie je to rozdelenia. Že už nie je Žid ani Grék, že už nie je muž ani žena, že už nie je otrok ani slobodný a že nie je už ani Slovák, ani Slovák, lebo na Slovácku žijú tiež Slováci. Ja Ti ďakujem, Pane, že to si urobil, že nie je rozdelenia medzi Uherským Brodom a okolím a Novým Mestom a okolím,
Tak poďme si žehnať navzájom. Môžeme tu chodiť, je tu priestor a príď za niekým teraz a žehnaj a modli sa za toho človeka. My môžeme uctievať ďalej. Poprosím, aby ste niečo hrali, aby ste potom vstúpili, sme mohli potom vstúpiť do chvál. A nech Duch Svätý vás pomáha. Nie je čas, aby sme si dali prestávku, pokecali si. Je čas, aby sme priniesli to, čo nám Duch dáva tým okolo nás. Tak choďte za niekým, navštívte niekoho, stretnite niekoho a požehnajte mu v mene Ježiš. Môže to byť krátka modlitba jednou vetou, môže to byť čas, kedy tebe Duch niečo bude zjavovať. Teraz máme čas, pár minút na to, aby sme si žehnali a priniesli to, čo nám Boh dal. A Boh nám dáva niečo určite pre toho druhého.
Teba vzývame, Ježiš Kristus, nech je táto chvála vzdaná Tebe, Pane, a našou modlitbou v tejto poslednej piesni je to, aby Tvoje kráľovstvo prišlo medzi nás. A ja verím, že už tu je. Tak ako sme počuli 2 alebo 3, 2 zbory, až 3 zbory a tak ďalej. Keď sa stretnú, je to náboj Božej prítomnosti. Toto je taká posledná modlitba, že chceme mať srdce plné lásky, chceme prežívať zmenu vnútra. A takisto chceme, aby prišlo Božie kráľovstvo do našich životov viac. Srdce plné lásky, bez prázdnych vied, zmenu zvnútra, ktorá zmení svet. To si Pán môj žiada. Život v svojom duchu každý deň, novú vášeň a smelosť žiť tvoj sen. To si Pán môj žiada. Žiadam, príď, Tvoje kráľovstvo, príď, do môjho srdca príď, kráľov, môj život je tvoj.
Halelúja. Náš život patrí Pánovi. Ďakujeme, chválospevka, za všetky pravdy, ktoré sme mohli spolu s vami vyznávať, za to, že ste to nacvičili a my sme to zvládli s vami a vy ste to zvládli s nami a Boh bol oslávený a je oslávený, aj zostáva v našich srdciach a uctievanie pokračuje ďalej aj v tom, ako budeme mať teraz chvíľku oznámy a budeme robiť zbierku. Dnes je špeciálna zbierka. Za chvíľku sa vrátime k tomu QR kódu, ale hovorili sme minulý týždeň, že budeme robiť zbierku špeciálnu pre Nepál. Tam som bol som s týmito bratmi a sestrami, toto je pastor Rinzi Lama a jeho manželka, a oni majú jednu víziu, že postavia novú budovu a stavajú novú budovu. Tam tak aj som mu písal, že aké majú potreby a čo by chceli, za čo sa máme modliť. A on mi napísal, že sú dva také projekty, kde by sme mohli im pomôcť a kde by sme ich mohli povzbudiť. Oni každý jeden rok robia špeciálny program pre 600 až 700 detí z chudobných rodín v Nepáli. Keď je niekto povedaný, že je chudobná rodina v Nepáli alebo chudobné deti, tak to naozaj je vážna chudoba, pretože Nepál je jedna z najchudobnejších krajín vôbec na svete. Takže pre chudobné deti na konci roka robia taký špeciálny program a chcú každému z tých detí dať na zimu oblečenie. Každému z tých detí chcú dať nejaký darček, niečo pekné a chcú zvestovať Božie slovo. Oni majú svoju školu, o ktorej som hovoril minulé, škola, ktorá sa volá, že New Creation, alebo nové stvorenie. A tam chodí zhruba 100 detí, ale na Vianoce robia taký veľký program a na ten program potrebujú mať zhromaždených, oni odhadujú rozpočet 7 až 8 tisíc eur. Každý rok to dávajú. Neviem, ako to robia, ale páči sa mi to, že žehnajú a dávajú. Neviem, ako je možné, že sa im darí tá stavba, ktorá ide a rastie a už pomaličky už sa mi zdá, že na to dávajú aj zvonku nejakú fasádu. Teda nie som si istý, ako to bude vyzerať, či nenechajú tehlu, lebo to je taká špeciálna architektúra v Nepáli, betóna tehla teraz. No ale poďme teraz žehnať tejto službe, tomuto zboru, ktorý naozaj sa vystiera k ďalším, založili ďalších 60 zborov a len v tom meste, v tom okolí založili 11 zborov a potom všade možne po krajine, tak nech Boh môže rozšíriť tú službu aj cez to, že my sa k tomu pridáme a naozaj dáme túto obeť a túto zbierku tam. Takže povzbudzujem vás k tomu, ak nemáte pri sebe peniaze, máme možnosť dávať online, máme možnosť posielať peniaze na účet, takže aj cez týždeň, kto pošlete nejaké peniaze, prosím, napíšte do poznámky, že sa to týka tejto zbierky a naozaj využíme príležitosť dávať. Chcem povedať dobrú správu v rámci tohto oznámu ešte. Na Srí Lanku sme robili nie zbierku, ale robili sme taký špeciálny fundraising, keď deti z tábora predávali svoje výrobky, alebo to, čo sa vyrobilo na tábore a mohli sme si to kúpiť a mohli sme požehnať Srí Lanku. Tam zbor na Srí Lanke, kde bola zase Dada pred letom. A v tom zbore oni mali projekt, ktorý sme chceli požehnať a vyzbieralo sa 932 eur. Takže ďakujem vám za to, že naozaj ste boli štedrí a bolo to vysoko nadmieru toho, čo oni očakávali. A to je náš Boh. On dáva viac, ako my očakávame. On je väčší, ako by sme chceli, ako by sme si vedeli predstaviť. On je dokonca väčší, ako by sme chceli, aby bol. Vieš si to predstaviť? Že ty chceš, aby bol Boh veľký, ale ja ti chcem povedať dobrú správu, že on je väčší ešte, ako by si chcel. Boh je mocnejší ako akákoľvek situácia. V tej viere aj dávame do zbierky, pretože veríme, že on je ten, ktorý miluje ochotného darcu a žehná naše štedrosti a to, že on bol prvý štedrý naproti nám, preto aj my sme štedrí ďalej. Takže ďakujem ešte raz za tú zbierku alebo za to, že sme vyzbierali tých 932 eur. A ideme ďalej v našom dávaní. Ďalší oznám je, že bude konferencia, celoslovenská konferencia, ministry conference, alebo konferencia pre služobníkov, ale každý jeden z nás môžeme byť služobníci.
A preto nie je to nejaké vymedzené pre nejaký exkluzívny klub, ale je tu pozvanie pre celú cirkev, aby sa pripojila. Zvlášť, ale to platí pre tých, ktorí už ste zapojení v službe, aby ste si vymedzili čas. Bude to v piatok a sobotu 27. a 28. septembra, čiže o 3 týždne od teraz. Tak pôjdeme do Košíc, budeme tam, niekoľkí už sa teraz chystáme a verím, že sa ďalší pridáte. Konferencia Zdravý zbor. Viac informácií o tejto konferencii vám potom dám na Facebook. Takisto je treba sa prihlásiť a registrovať. Konferencia začína v piatok o 6:00. Budú tam slúžiť aj bratia zo zahraničia, z Maďarska a z Českej republiky a budeme hovoriť o zdraví zboru, budeme hovoriť o tom, ako budovať zdravý zbor, ako obživiť zbory, ako priniesť novú víziu do zborov, ako zakladať nové zbory. O týchto všetkých veciach, ktoré verím, že sú na Božom srdci, bude táto konferencia o 3 týždne. Takže tam rozmýšľajte, vnímajte, keď chcete tam ísť, tak sa ozvíte mi prípadne a skúsime sa dať dokopy v autách a pôjdeme spolu. Takže toľko, myslím, to sú všetky oznamy. Ešte môžete si raz pozrieť tento QR kód, prípadne tam ťuknúť nejaké tieto, keď ste nestihli doteraz a ideme ďalej v tejto bohoslúžbe. A to, čo urobíme ďalej, je teraz, že pozvem všetky deti, ktoré tu máme. Deti, poďte sem dopredu. Minulý týždeň sme tu mali veľa mladých ľudí, detí, dokonca učiteľov a začínal školský rok. A vyzerá, že ste nejakí unavení. Ako ste sa mali v škole? Zlé. Fúha, tak to chce modlitby. Mal sa niekto v škole dobre? V škôlke. Tu na títo chalani. Oni sa tešili, mali dobrý začiatok. Na kamošov si sa tešil a ja ti žehnám, aby si videl dobré veci tento rok v tvojej škole. Vlastne. A môžeme sa vystrieť a žehnať našim deťom, tak ako budú aj dnešný deň na besiedke, nech naozaj Duch Svätý aj ich vyučuje, lebo oni nechodia na besiedku preto, aby my sme mali kľud, ale chodia na besiedku preto, aby nás vyrušili, keď prídu domov, aby nás vyrušili s tým, čo prijali od Pána na besiedke. Aby sme sa s nimi modlili cez týždeň. Tak vystríme k ním ruky a poďme im žehnať. Pane, my ti ďakujeme za naše deti. My ti ďakujeme za deti, ktoré sú v tomto zbore, za deti, ktoré nás možno sledujú len online, lebo sú choré, Pane. A prosíme ťa o to, aby ty si ich povzdvihol, posilnil, viedol a zmocnil, Pane. Aby si im dal chuť do vecí, ktoré sú pred nimi, aby si im dal milosť prospievať aj v tomto školskom roku v škole, Pane. Aby si ich ty viedol, Pane. Ty si dobrý a verný Boh. Nech sa deje tvoja vôľa a nech prichádza tvoje kráľovstvo. Amen. Deti, to bol koniec mojej modlitby, máte požehnanie naše a môžete ísť na besiedku. A teraz máme takú príležitosť, že ja nemusím kázať. Pozval som si na to odborníka spoza hraníc, brata Mareka Pinďáka z pastora zboru v Uherskom Brode, tak prosím, privítajte ho. Ale ešte predtým ďakujem. Nevítajte Mareka. Ale teraz príde brat Pavel Čep. Brat Pavel Čep, koľkých z vás z Nového Mesta ho poznáte? Je tu pár pamätníkov, je tu pár ľudí, ktorí si pamätajú tohto vzácneho brata, ktorý má nejakú históriu, ale to je muž, ktorý nemá len históriu, ale on žije dnes a pozerá sa do budúcnosti a slúži Bohu. Poď bližšie. A chce nám povedať niečo, čo má na srdci, a vlastne niečo možno, čo sa týka aj tej histórie, ale aj toho, čo vidí do budúcnosti v našich zboroch. A takisto má službu, ktorú robí pre Pána a bude sa o nej zdieľať. Takže ďakujem ti, že si tu, Pavel. Milí bratři a sestry, jsem dojatý a pohnutý, protože my jsme sem v minulosti jezdívali a my jsme s tadyma odváželi požehnání. My jsme to požehnání odváželi na Moravu. Od vás. A to jsou chvíle, na které se nedá zapomenout. A já jsem vděčný Pánu, že můžeme teď být s váma spolu stolovat a hodovat s Pánem a oslavovat ho. A
chtěl bych vám něco říct z té své služby, kterou dělám. Jsem nemocniční kaplan. Kdyby mě někdo před 15 lety řekl, přijde čas, kdy půjdeš do nemocnice, tak se mu vysmějí, protože já jsem byl poměrně dost alergický na veškerý lidský zápach. A v nemocnici toho se tam člověk poměrně dost nasytí a přestane to vnímat. A přišel čas, víte, kdy se muselo něco v mém životě zlomit. A to byl pán, který pracoval s mým životem, protože já jsem byl trošku takový svérázný člověk a pán Bůh to neměl se mnou lehké. Ale on je specialista. On je ten nejlepší odborník, aby člověka přivedl tam, kde ho potřebuje, kde bude použitelný. A bylo to v roce 2010, kdy jsem dostal pozvánku na jednu takovou konferenci, kterou pořádali v Brně Ekumenická rada církví o kaplanské službě. Říkám, no, blíží se čas mého důchodu, chtěl bych ten svůj důchod využít taky ještě trochu víc, než se točit pořád v církevním kolotoči. Víte, sloužit v církvi, to je někdy takový kolotoč, stereotypní. A když z toho se dostanete a půjdete do prostředí, které je vám úplně cizí, vzdálené, tak to s váma něco začne dělat. A v roce 2011 jsem se modlil několik měsíců za to, jestli opravdu mám do té kaplanské služby jít, protože tam mě to, na té konferenci se mě to něco dotklo a Duch Svatý 18. února 2011 říká, běž, dnes jsem ti otevřel tam dveře. Říkám, sedl jsem do auta a předtím říkám manželce, mám jít do nemocnice, Bůh mě tam otevřel dveře. Cestou se modlím, říkám, Pane, já kroměřížskou nemocnici vůbec neznám. Já nevím, za kým mám jít, já nevím, kam mám jít. Prostě to je na tobě. A Duch Svatý mi říká, běž na chirurgii za vrchní sestrou. Tak jsem poslechl, hledal jsem chirurgii, našel jsem to, přišel jsem na oddělení chirurgie a říkám, chci hovořit s vrchní sestrou. Oni se na mě dívali, co jsem zač, proč zrovna za vrchní sestrou. No a přišel jsem tam a ona mě řekla, abych si sedl. No a řekl jsem jí, co mám na srdci. Ona říká, to je bezvadné. S čím přicházíte? Tu službu tady ještě nemáme. Tak mě poslal za vrchní pro celou nemocnici a to se opakovalo. A když jsem s tam odcházel, tak říkám, Pane, to jsem se setkal s andělkama. To byl pro mě takový zážitek. Víte? A ta vrchní sestra mě všechno připravila, já jsem potom to přednesl pro vrchní a zdravotnický personál celé nemocnice, ten svůj záměr a ona mě uvedla a říká, bude od dubna 2011 chodit po odděleních. Já jsem byl z toho v šoku. No a tak se to začalo vyvíjet. Ale řeknu vám 2 svědectví ze středy. Z tohoto týdne. Protože chodím 10krát, 12krát za měsíc do nemocnice a těch svědectví je celá řada. Ale řeknu vám čerstvé. Přišel jsem právě na tuto vzpomenutou chirurgii a shodou okolností přede mnou kráčí ta vrchní sestra, otočí se, přijde za mnou, říká, vy vypadáte dobře. Jak se máte? Víte, vypadám dobře, ale já za 8 let jsem prodělal 10 těžkých operací. A potácel jsem se na vrcholu mezi životem a smrtí, protože jsem měl tu nejhorší diagnózu. Ale to je druhá věc. Víte, Pán Bůh i tady mnohdyma takovýma situacemi nás provede. Víte proč? Aby jsme těm lidem lépe rozuměli. To je
moje vysvětlení. A když jsem přišel na toto oddělení za pacientkama zase s požehnáním této vrchní sestry, tak jsem přišel na jeden pokoj a jsem se představil a teď tam byly 3 pacientky. A říkám, tak co, jak se máte, jak to zvládáte? A ta jedna, co byla na kraji hned u dveří, celá nohy zafačované, zabandážované. A říká, to je k oběšení. A říkám, do takové atmosféry přicházím. Tak jsem se přesunul k pacientce, která měla amputovanou nohu a ona říká, sedněte si. Tak jsem si sedl, začali jsme si povídat. Tady ty 2 pacientky poslouchaly a tady ta pacientka, co měla tu amputovanou nohu, tak po 20 minutách říká, víte, s tím jsem se ještě nesetkala. A já teď vím, proč jsem včera měla jít do nemocnice. Já říkám, a proč? No, abych se s váma setkala. Víte, a to jsou někdy takové momenty. A teď naraz vybuchne ta paní, co mě říkala, že to stojí tak na oběšení. Říká, prosím vás pěkně, mohl byste se za mě modlit? Říkám si, za takovou krátkou dobu takový obrat. Ze smrti do života. A to je dobré. Víte, jsem se za ní modlil. A Duch Svatý se této ženy dotýká. Říká mi, víte, já jsem prošel celé oddělení. Za všechny pacienty jsem se tady modlil. Ale když jsem přišel tady za váma, tak jsem vnímal takové dusno. Ale Pán Bůh je specialista. On to dovede změnit to klíma, víte? A já si uvědomuji jednu věc, jak je to těžké prožívat utrpení. A já těm lidem říkám, víte, kdo vám může nejlépe rozumět a rozumí? No to je ten Ježíš, který prošel utrpením skrze bičování, poplivání, korunování, ukřižování. To je muž bolesti, který vám rozumí. I za těch lidí se to dotýká. A tak jsem se za tyto 3 pacientky měl možnost modlit. Tam rozdávám nové zákony a ti lidi jsou nesmírně vděční, když dostanou nový zákon, Boží slovo. Já jim k tomu dělám komentář. A teď vám řeknu druhé svědectví a budu končit, protože já vždycky Marka okradu o nějaké ty minuty. Marek mě má rád a on je hodný. Druhé svědectví. Jsem se přesunul z tohoto oddělení na neurologii. Víte, na neurologii je mnohdy ještě víc utrpení. Tam jsou lidé s páteří, tam jsou lidé po mozkových příhodách, že se s nimi domlouváte jenom tak, že oni Víte? A tak jsem se přesunul na toto oddělení a procházel jsem opět pokojama, zůstal jsem na jednom pokoji a přišel jsem tam před 12. hodinu a teď tam u lůžka pacientky sedí její kamarádka. A tak jsem si jich přebral zrakem a říkám, víte co, já se s váma tady nebudu zdržovat, protože je tady návštěva, ta je důležitější než já. Ale dělám tady kaplana. A naraz naproti tady té mladé dívce ležela starší paní, učitelka. Říká, víte co, sedněte si u nás. No tak jsme si začali povídat a to mladé děvče na neurologii, taková pevnější, hlava podseda černá, afrocopánky, každý ten afrocopánek nádherně barvený, nechty dlouhé, taky každý necht jinak barvený. A paní učitelka říká, víte, včera jsem jí o životě mluvila tolik, že to bylo jak buldozer, když hrne hlínu před sebou. Já jí říkám, víte, milá paní, když chcete udělat proměnu, tak vždycky ta proměna začíná zevnitř. Potom se dělá terénní úprava. A já teď
když se dívám na tuto mladou, a ona byla celá potetovaná, ta mladá děvčina, a já říkám, když se dívám na tu mladou slečnu, tak mě naraz vyvstala krásná kvetoucí louka na jaro. Nádherné barvy. Oni se začali smát. A já jsem viděl, že to vzali s takovým nadhledem a tak jsem na závěr jim říkal, děvčata, já bych se tak rád za vás modlil, protože Pán Bůh vás má ve veliké takové extrémní lásce. Oni souhlasili. A i ta paní učitelka říkala, budu velice ráda, když se za nás budete modlit. A tak v té modlitbě jsem řekl něco takového, co mě udivilo. Říkám, Pane Ježíši, ty miluješ ta děvčata. A já tě prosím, aby oni byli tvým světlem v tomto, ve svém okolí temnoty. Abys ty je naplnil Duchem Svatým a předcházel. Víte, a jich se to dotklo. A paní učitelka říkala, já jsem se s tím ještě za svoji kariéru nikdy nesetkala. Víte, to je boží milost. To je boží milost. A já jsem s tam odcházel, protože jsem měl dveře pootevřené, já jsem nevěděl, že za těma dveřema někdo poslouchá. Protože tam byly situace, kdy byl smích, kdy byla radost. A teď jdu po té chodbě, už jsem chtěl jít do domu a naproti mně jde asistent, který ošetřuje. A tak jsme šli proti sobě a já mu říkám, jak se, a on mě trošku předešel, a on mě řekl, jak se máte? Říkám, no, tak jsme se setkali v průsečíku, jsme si začali povídat, on mi říkal o svém životě a říká mě, to ale si neuvědomujete, že když jste byl na tom pokoji, já jsem za dveřma poslouchal. Já vím, že toto místo je místem utrpení a teď jsem tam slyšel radost, smích, tak jsem z toho byl udivený. Víte, a to jsou někdy takové momenty, kdy ten asistent, když jsme se loučili, říká, věřím tomu, že se nevidíme naposled, že se budeme čas od času setkávat. To je boží milost. Marku, předávám ti mikrofon. Milí bratři a sestry, ať vás Pán Ježíš požehná. Kdo byste chtěl svůj život dát do této služby, přál bych vám to. Přál bych vám to. Protože odměnou největším, kterou prožívám, je vděčnost lidí, kteří procházejí utrpením. Tak. Ďakujeme, Pavle. A poď, Marek. Kým príde Marek, tak len pripomeniem to, že všetci sme pozvaní po skvelej kázni na výborný obed. Takže budeme mať spoločenstvo pri jedle, ktoré sme si donesli. A Marek, toto je tvoj mikrofon, ideš. Tak moc děkuji za slovo. Já bych, než ještě se pustím do toho slova, tak bych se krátce pomodlil za to. A Pane můj drahý, já ti tak děkuji, že my, když jsme se tu setkali jako tvoje církev, tak nepřišli jsme si jenom poslechnout jakoby přednášku, nějaké zajímavé věci, nebo možná věci, které známe, nebo které jsme ještě neslyšeli, ale chceme tak, aby ty jsi mohl mluvit k nám, aby jsi mohl mluvit do našeho života, do naší konkrétní situace, která teď možná je, nebo která třeba zanedlouho přijde. A tak se, Pane, modlím, aby si použili tak mé slova i tento čas, který tak máme k dispozici. Amen. Já jsem si to kázání, to slovo, které mám pro vás, nazval zkoušky pro naše dobro. Já nevím, jak to mají jiní kazatelé, když si připravují kázání. Já většinou mám nějakou myšlenku, ale nakonec z toho vyleze ne, že úplně něco jiného, ale často já nejdřív kážu tak trošku sám sobě, pak si říkám kolikrát, když já tohle řeknu, Pán to slyší, teď mě bude brát jako vážně, teď nějakým způsobem si bude říkat opravdu jako to tak chceš, nebo opravdu tomu tak věříš, opravdu
to ve svém životě, když to přijde, budeš to takhle aplikovat, budeš takhle ochotný fungovat. A někdy jsem sám překvapený i z toho, co jako objevím. Ne, že bych to třeba nevěděl, rozumíte mi? Ale jakoby znovu objevím nějakou věc, kterou mi Pán ukáže. Nevím, jaký je váš vztah ke zkouškám. Teď tady byly děti a říkali, začal školní rok, já nevím, možná bylo velké teplo ve škole a bylo to úmorné, ale spousta dětí se netěší do školy, protože tam budou muset psát testy, budou tam psát diktáty a já nevím co všechno. A to je prostě otrava. Pak dostanou třeba špatnou známku, možná některým je to úplně jedno, ale jiní se tím zase trápí a jako jsou z toho smutní a podobně. A to je taková možná malinká zkoušečka, jo, v té škole. Jestliže dostaneme z diktátu nějakou horší známku, možná za týden už ani nevíme, ale jako v ten daný okamžik je to taková malinká zkoušečka. A samozřejmě jak děti, tak i my, co jsme věkem trošičku starší, tak máme nejrůznější věci, kterými musíme projít. Někdy tomu říkáme těžkosti, někdy tomu říkáme problémy, někdy tomu říkáme obtíže, někdy tomu říkáme ty zkoušky, ale když je to něco, na co jsme se dobře připravili, nebo co tak obecně ovládáme, tak si říkáme, no, bude to trošku náročnější, ale to dám, to je v pohodě. Jo, tuto zkoušku zvládnu, jo, takže co by. Ale někdy je před náma věc, kterou tak dobře neumíme. Nebo věc, která nás zaskočí. Přijde nějaká věc, která je těžká, máme strach, říkáme si, tyjo, jako projdu tady tímto, jako co když to nezvládnu. Jo, to můžete mít někde v práci třeba, že jo? Máte být přezkoušeni z něčeho, teď si říkáme, jak to neudělám, to zase bude ostuda, jo, prostě, pak to budu muset opakovat, pak, jo, prostě z toho budou nějaké důsledky, si říkáte a přemýšlíte nad tím, ale i tohle je svým způsobem ještě furt malá zkouška. Takže proč máme ty zkoušky? Zkoušky nemají za cíl nás nějak trápit, ale mají ověřit, že jsme něco zvládli, že jakoby dokážeme i v těch náročnějších věcech jít dál. Podívejme se na takové 2 místa z písma, které mluví o zkouškách. Já dneska budu citovat 3 apoštoly, teď 2 a potom ještě jednoho. Budu citovat z listu Jakubova, to je od apoštola Jakuba, a budu citovat z listu Římanům od apoštola Pavla. A v tom listu Jakubově v 1. kapitole je řečeno, mějte z toho jen radost, moji bratři, když na vás přicházejí rozličné zkoušky. Vždyť víte, osvědčili se v nich vaše víra, povede to k vytrvalosti. A vytrvalost ať je dovršena skutkem, abyste byli dokonalí a neporušení prosti všech nedostatků. A apoštol Pavel v listě Římanům říká, přečtu trošku větší kontext, o malinko, když jste tedy byli ospravedlněni z víry a máme pokoj s Bohem skrze našeho Pána Ježíše Krista, neboť skrze něho jsme vírou získali přístup k té milosti, v ní stojíme a chlubíme se nadějí, že dosáhneme slávy Boží. Zde apoštol Pavel mluví o tom slavném spasení a přidává, a nejen to, chlubíme se i utrpením. Vždyť víme, že z utrpení roste vytrvalost a z vytrvalosti osvědčenost a z osvědčenosti naděje. A naděje neklame, neboť Boží láska je vylita do našich srdcí skrze Ducha Svatého, který nám byl dán. Tady tyto pasáže z písma, které mluví o nějakém, jak bych to řekl, účinku, nějakého utrpení, nějakých zkoušek, nějakých těžkostí na náš život. A já věřím, že když přicházejí ty zkoušky, tak oni nějakým způsobem s námi mají něco udělat. Jo? Oni mají v našem životě něco vypůsobit. Já si dovolím říct, že když my se správným způsobem postavíme vůči těm zkouškám, které přicházejí do našeho života, tak to posiluje náš duchovní růst. Proč není dobré se zkouškám vyhýbat? Do života každého z nás budou přicházet různé zkoušky. Někdy to budou, jak jsem říkal, takové ty drobnosti, které možná ani někdy jako veliké zkoušky nebudeme vnímat. Někdy to budou vážnější věci a naše první lidská reakce je,
kdyby to tak nemuselo být. Jo, takové, skoro bychom chtěli volat, jak Pán Ježíš před tím křížem, Otče můj, odejmi ode mě tento kalich, i když to samozřejmě ještě zdaleka žádný veliký kalich není, ale tak se na to díváme a říkáme si, kdyby to šlo nějak udělat. Možná se vám stane, že i vaše děti vám řeknou, ty, tati, mami, zítra já bych třeba do té školy nešel, protože mi píšeme, já to ještě neumím, já si to dopíšu třeba, já nevím, ve čtvrtek nebo příští týden. Jo, že taková ta lidská tendence, když je něco náročnějšího před námi, je, co kdybych to mohl odložit? Co kdybych se tomu mohl nějak vyhnout? Co kdybych to mohl trošičku odsunout stranou? A je to jako přirozené nám lidem. A upřímně řečeno, neznám moc lidí, kteří ve světle tohoto slova se radují, když přicházejí zkoušky, jak to říká apoštol Jakub, jako bratři, radujte se, radujte se. To neznamená, že si máme vyhledávat zkoušky. Že máme si říkat, Pane, už aby přišla nějaká zkouška. Nevím, jestli to tak někdo dělá. Já jsem slyšel jednoho bratra, který to tak říká, že se strašně těší, jo, prostě na zkoušky. Jako bych skoro až chtěl vyhledávat. Nemyslím si, že tohle Pán úplně po nás chce, ale na druhou stranu, když ty zkoušky přijdou, když jsou před náma, tak bychom si neměli říkat, Pane, nějak, dej jich pryč. Pane, ušetří mě. Pane, hned to nějak vyřeš. Ale měli bychom si říct, k čemu vlastně tahle zkouška je. Nevím, jak vy se modlíte, když něco je před váma, ale často se modlíme jako, Pane, to skončí. Jo, Pane, nějak zasáhni. A když se tak nestane, my se pomodlíme jednou, dvakrát a teď ta zkouška nějak zůstane. Jo? Prostě nezmizí to, pořád je to před náma. A my se tak díváme, říkáme si, jako Pane, proč neodpovídáš? Jako v čem je problém? Jako hřeším, nebo neslyšíš mě? Nebo v čem je problém? Ptáme se potom i takovou tu obligátní otázku, proč? A já věřím, že každá zkouška, která přichází do našeho života, má nějaký účel. Má nás něco naučit, před něčím varovat, z něčeho vyzkoušet. Už jenom to slovo zkouška, jo, jako bychom mohli použít jiné slovo, jako by test, jo, je k něčemu. A má nás jakoby posílit. Má něco vypůsobit a výsledek toho by mělo být, že nás něco posílí. Jsou takové 3 zdroje zkoušek. Za část, někdo to možná některé z těchto zdrojů, nebo věci, které pochází z některého z tohoto zdroje, třeba ani nenazýváte zkouškama. Jo? První oblast je, kdy my si ty různé těžkosti, obtíže, zkoušky způsobíme sami. Vlastní, buď hříšným jednáním, to je vůbec ta nejhorší varianta, anebo nějakým nerozumným jednáním. Často to můžou být věci ve finanční nebo zdravotní oblasti, když si huntujeme tělo nebo nerozvážně si půjčujeme, potom to nejsme schopni splácet, máme teď z toho hlavu tak, jo, prostě. Ale můžou to být samozřejmě i spousta jiných věcí. A to je v podstatě něco, za co si úplně můžeme. My jej víme dokonce, jestli za to můžeme. Ale taky si říkáme, Pane, pomož mě v tom, že? Prostě jsme lidé, najednou si říkáme, tak jsme do toho vlezli, ale chceme z toho ven. A já věřím, že i tyhle zkoušky, byť se za ně můžeme zcela sami, a de facto bychom si to měli, jak se říká, vyžrat, jak se říká u nás, tak i z toho se můžeme něco naučit, i tam nám Bůh chce něco nám z toho dát. Potom je druhá oblast zkoušek, a to je oblast, můžeme to nazvat pronásledování nebo protivenství pro víru. Písmo nám, dá se říct, až zaslibuje, že ti, co chtějí zbožně žít, jo, v Kristu Ježíši, zakusí pronásledování, zakusí jakoby odpor ze strany tohoto světa, někdy můžeme říct ďábla, těch duchovních mocností, které proti nám způsobí něco. My dneska tady žijeme v relativní svobodě, to pronásledování a protivenství není tak velké, občas ho zakoušíme na takové individuální rovině, třeba od nějakých známých, rodiny nebo v práci. A není nám to příjemné. Ale je to možná něco, na co bychom měli být, nechci říct hrdí, ale měli bychom vnímat, že to je určitý znak pravosti. A potom jsou tu ale třetí oblast problému, které se vynoří jakoby bez důvodu.
jakoby z ničeho nic. Jakoby si říkáme, kde se tu vzali. To může být jakákoliv oblast samozřejmě. A my si říkáme ono, jak jsem už zmínil, obligátní proč. Já jsem jednou, už je mnoho let zpátky, viděl takový letáček, možná jste ho viděli i vy tady na Slovensku, nevím. Brněnská tisková misie vydala kdysi letáček, kde bylo napsané proč, byla tam taková ruka, jako, kde se ten člověk ptal jako Bože proč? Bože proč? A já si už upřímně řečeno vůbec nepamatuju, co v tom letáčku bylo. Ale co si z toho letáčku jsem si já zapamatoval, je to, že ta otázka Bože proč vlastně pro věřícího, který zná Boha, nedává vůbec smysl. Protože ta naše otázka proč nám de facto Bůh nám ani nemusí odpovídat, ale hlavně my bychom se spíš měli ptát, jak tou zkoušku zvládnu. Jak zvládnu to, co je přede mnou. A Bože, co ty mě chceš naučit? Jak ty mě tím provedeš? Než se ptát, jako Bože, proč? Jako proč se mi to děje? Proč zrovna já? Takže to je tak k té otázce proč. A teď se trošku dostanu k takové osobnější části. Teď jsem mluvil takovou tu teorii malinko, kdy si říkáme teoreticky jako křesťané, čteme písmo a říkáme si, měli bychom se radovat, když přicházejí ty zkoušky, ano, porosteme z toho, budeme silnější, ale v praxi to už je někdy těžší, že? Pavel tady přede mnou zmínil, že chodí do těch nemocnic, kde je to místo velkého utrpení. A říká, že sám zakusil. A my každý z nás, když procházíme tím životem, tak zakoušíme nejrůznější, nazvěme to, obtíže, zkoušky. Někdy to jsou ty drobnosti a někdy to je něco velkého. A někdy to velké přijde najednou jako bomba. Jako tak, z ničeho nic. A mně se stala podobná věc. Asi před 11 lety, to bylo, necelými, jsem seděl v obyváku úplně normálně, na sedačce, pohoda, seděla tam moje žena a byla v 7. měsíci těhotenství. Vy, co to znáte, víte, že už v té době se ta žena tak už potřebuje trošku odpočívat. Seděla tam, tak si prohlížela ten těhotenský břich a prostě úplně klasický den. A najednou říká, ty dívej, tady něco mám, nějaké žilky. Ono samozřejmě, když je žena těhotná, tak se tělo mění, někdy se něco objeví, ale to bylo jiné. Nějaké takové žilky se jí objevily na břichu, takové kdyby popraskané. Říkám, no tak já nevím, co to je, ale zítra jdeš stejně k doktorce, jo, jak se chodí na ty pravidelné prohlídky v určitých těch intervalech, no tak se jí zeptáš a uvidíš prostě, jestli o něco jde. No a tak samozřejmě zítra šla na druhý den teda šla k té doktorce a doktorka, když to viděla, vzala krev, nebyly dobré výsledky, hned ji odeslala do nemocnice, pak ji poslali do další nemocnice a zjistili, že má akutní leukemii. Prostě jakoby z ničeho nic, jo? Jako ze dne na den. Nevím, jestli jste se setkali a věřím, že asi ano, protože to není až tak úplně super vzácná nemoc, že tato nemoc se objevuje jakoby náhle, de facto ani nebolí. Ono vlastně většinou bolí, až když ta nemoc je ve vysoké fázi a dostanete třeba vážnou infekci a ta infekce vám způsobí třeba nějaké obtíže, které pak na vašem těle poznáte, jako, jo? Které s vámi cvičí. Ale ta samotná nemoc ve vašem těle jakoby nedělá, ona teda dělá samozřejmě, narušuje vám tvorbu krve, tvorby a tak dále, ale vy to nevnímáte. A pak se to projeví. A najednou v tom okamžiku, jak tohle přišlo, tak se začalo, prostě všechno se změnilo, že jo? Žena musela nastoupit do léčby, ona byla v 7. měsíci těhotenství. Takže najednou musela jít na předčasný ten vyvolaný porod, jo, jako císařským řezem. Já jsem najednou nafasoval naše 5. mimino jako domů po nějakém měsíci. Jeníka, on byl šikovný. Žena samozřejmě musela postupovat tu léčbu, kdy se dozvídala vůbec, co ta nemoc je, jestli je, jako, jaká je vůbec šance, co s ní budou dělat a tak dále. Najednou prostě váš život je totálně jiný a vy si můžete říkat, jako,
co teď? Nebo Bože, proč si můžete říkat cokoliv, že jo? Můžete se modlit, někdo v tom zmatku třeba za ní nedokáže se hned soustředit na modlitbu. Já to nikomu nezazlívám, že někdo hned to nedokáže. Někdo požádá bratry a sestry o modlitby. A za mnou přicházeli lidé a říkali, víš, to Bůh určitě dá zázrak. Protože vy máte 5 dětí, nebo už jsme v tom okamžiku měli 5 dětí, od, dá se říct, 0 do 10 let. Takže vy máte 5 dětí, přece Bůh si nevezme jako mámu, když máte tolik dětí, to je hrozně jako, že jo, složitá situace, to je náročné a tak dále. Jo, to prostě určitě Bůh způsobí zázrak. A přirozeně chceme ten zázrak, že? Jako letniční ještě obzvlášť, když se modlíme za uzdravení, modlíme se za zázraky, i když je ne vždycky vidíme. A když jsme takhle očekávali, no tak samozřejmě probíhala nějaká ta perioda té léčby. A v té první fázi probíhalo to, že ty lékaři nějak stabilizovali tu situaci, udělali si všechny ty vyšetření, rozhodli, jak budou postupovat, řekli, že musí přijít ta takzvaná transplantace. A ten zdravotní stav se jakoby stabilizoval. Kdybyste tehdy moji ženu potkali, tak byste si řekli, možná ani nic není. Protože, jak říkám, ta leukemie ani tolik jakoby nebolí a v zásadě se to všechno děje tak, jak kdyby vnitřně v té první fázi. Jenomže pak začala ta samotná léčba a ta je hrozně nepříjemná. Ty chemoterapie a všechny tyhle věci, jo, jak u jiných rakovin, to je příšerná věc. Ale tím nikoho nechci tady strašit. A to tělo dostává zabrat. A samozřejmě i vaše víra v tomto případě třeba nějak víra nebo psychika moje ženy dostávala jakoby obrovský zabrat. Já jsem měl úplně jinou situaci, já jsem řešil úplně jiné věci, že jo, děti, všechny ty věci okolo. Žena ta řešila, co s ní bude, uzdraví se, co když ne, jestli přijde před Pána a tak dále. A tahle situace, nebo na střídačku, to probíhalo asi rok. A byly tam lepší chvíle, horší chvíle. Jo, protože poté, co dostala tu takzvanou transplantaci, to tělo bylo hodně prostě oslabené, musela být dlouho v také uzavřené místnosti, jo, ono se to nějak ne úplně ideálně, jak bych to řekl, rozvíjelo. No, ale potom ji teda pustili domů, jenomže pak zase dostala nějakou infekci a zase těžká léčba těma antibiotikama a tak dále. Prostě bylo to tak, jak na houpačce a pak takhle se to střídalo. Jenomže jak to tělo dostávalo zabrat, tak ono sláblo a sláblo postupně. Že jo? Po každé té další vlně, jo, i když se z toho dostala, jako, tak to tělo sláblo. A když tento příběh dovedl do takového závěru, tak se skutečně stalo to, že asi po roku dostala žena takové infekce, že to tělo jí úplně skolabovalo. Skolabovaly vnitřní orgány, nakonec jí skolabovaly jí plíce a byla na přístrojích, až zemřela. My bychom si mohli říct, to je jako špatný konec, že? Tahle zkouška, jako, někdo by si mohl říct, jako, a k čemu to bylo? Jako, oslavil se Bůh, když vlastně zemřela? Ale Bůh na každé věci se jenom jakoby neukazuje ve smyslu, jako teď jsem pro vás udělal něco úžasného. On se dívá se samozřejmě na víru mojí ženy, dívá se na víru mojí, dívá se na víru třeba i bratří a sester, kteří se modlili, dívá se na spoustu těchto věcí. A člověk buď věří, že Bůh ví, co dělá, anebo potom, když to neví, tak jeho víra se otřásá v základech. Protože jakoby najednou neví, zase přijde ta obligátní otázka, proč a co se to děje a co s tím, Bože, chceš. Každé zkoušky, kterým s Bohem čelíme, mají nás nějakým způsobem nakonec posílit. Ideální je, když se někdy pomodlíme, přijde nějaký problém, my se modlíme a jakoby na druhý den, nebo když ne na druhý den, tak za 2 dny, prostě je to vyřešeno. Nemoc odejde, my přijdeme k lékaři, výsledky jsou bezvadné, nebo
máme finanční problém, někdo nám dluh odpustí, nebo já nevím, cokoliv. Vyřeší se to tak, jakoby během okamžiku. Přijdeme, řekneme tady z podia svědectví. To bylo úžasné. Sláva Bohu. Ale i tohle posiluje samozřejmě naši víru, že důvěřujeme v modlitbu. Ale jindy se může stát, že máme problém a pomůžou nám třeba bratři, sestry, rodina. To může posílit naše vztahy. Jindy přijdeme o něco cenného, třeba o nějakou část majetku a zjistíme, že jsme na tom třeba lpěli. Najednou pochopíme, že nám nic nepatří. Že jsme správci, že na tomto zemi nejsme ti vlastníci, kteří máme modlitebny a domy a auta a konta a já nevím co všecko, ale že jsme jenom ti správci. A že nám to vlastně nepatří. Jindy se naučíme od Boha čerpat jeho sílu, protože nevíme, jak tu situaci vyřešit, jak to zvládnout. Z každé zkoušky může naše víra sílit. Jakub říká takovou věc, že naše víra se pozná podle skutků. Nemyslím jenom nějakých těch sociálních skutků, ale když přicházejí ty těžké věci, jak vlastně nakonec zareagujeme. Jak se k tomu postavíme. Naše skutky odráží, čemu opravdu věříme. Tak to je. Možná si říkáte, dobře tedy, jestliže mám nějaké menší zkoušky, tak mě to může připravit na větší. Já si myslím, že jakoby částečně. Jenom částečně. Co my můžeme dělat, když procházíme různýma zkouškama, ať už to jsou malé nebo takové velké, o které jsem mluvil já teď, tak co my můžeme, tak můžeme budovat svůj vztah s Bohem. Ten samozřejmě bychom měli budovat i mimo ty zkoušky. Ale v těchto zkouškách můžeme budovat svůj vztah s Bohem a ty minulé zkoušky, kterými jsme už prošli, nám samozřejmě do jisté míry pomohly budovat naši víru. Ale jestliže dnes, zítra, pozítří budeme čelit nějaké zkoušce, tak ta zkouška i to řešení té zkoušky nemusí být stejné, jak ta zkouška nebo to řešení, které bylo předtím, kterým jsme prošli předtím. Není jako šablona, rozumíte mi? Bůh jedná vždycky tak, jak on chce a jedná individuálně. Kdybychom se i připravovali na zkoušky a říkali si, já se musím připravit na pronásledování, musím se připravit, co když někdy onemocním. Kdybychom takhle začali přemýšlet, jediný výsledek by byl, že bychom se možná úplně sami sebe totálně zdeptali. Protože přemýšlet nad tím, co všechno může přijít, čemu všemu možná budeme muset čelit, je deprimující. Spíš můžeme říkat a zpívat, jak zpíváme v písni, náš Bůh je velký, náš Bůh je mocný. On je větší než každá situace, která nás může potkat. Spíš se dívat na Boha, jak je velký, než si představovat, jaké velké zkoušky můžeme zažít. A každý nějaké určitě zažijeme. I když ty zkoušky chodí zcela nepravidelně, zcela nahodila, jejich intenzita je naprosto různá. My nestavíme nebo nemůžeme ani stavět na předchozích zkušenostech, ale na aktivní víře v Pána Boha. Jo, jinak to ani nejde. Žádnou zkoušku nemůžeme projít, pokud bychom nestavili na aktivní víře v Pána Boha. Možná nějakou malou zvládneme z vlastní síly. Ale pak přijde některá, která otestuje. Protože ty zkoušky, už ze slova zkouška, nejenom posilují, ale i zkouší naši víru. Jakoby testují. Testují, jaká naše víra je. Naše víra potřebuje být zkoušená. Co má hodnotu, bývá nějak prověřeno, bývá nějak otestováno. Písmo dokonce říká, že jednou bude i celý náš život jakoby prozkoušen, jakoby otestován. Jo, tou zkouškou ohněm. Jo, to, co vydrží, to vydrží, co nevydrží, to zhoří. V tom lepším případě budeme zachráněni, i když nám mnoho zhoří. A apoštol Petr, to je ten třetí apoštol, kterého budu citovat, říká v prvním listu, v první kapitole, říká něco velice podobného jako Jakub. A říká, z toho se radujte,
i když snad máte ještě nakrátko projít zármutkem rozmanitých zkoušek. Aby se pravost vaší víry, mnohem drahocennější než pomíjející zlato, jenž přece též bývá zkoušeno ohněm, prokázala k vaší, tady je zajímavé, že ne k Boží, ale k vaší chvále a slávě a cti v den, kdy se zjeví Ježíš Kristus. Je to samozřejmě i chvále Pána Ježíše, ale zajímavé, že k naší chvále a slávě. Že nám to přinese nějakou chválu a slávu, ať už možná o ní stojíme nebo nestojíme. Naše víra, která je podrobená nějakému testu v průběhu života, je kvůli tomu, abychom nežili v iluzi. My jako křesťané můžeme žít v iluzi. Můžeme slyšet samozřejmě evangelium, což je dobré, a uvěříme v Pána. Teď nám je řečeno, jsi spasený. Jdeš do nebe. Tvé hříchy jsou ti odpuštěné. Ježíš tě čeká. A ty nějak žiješ. Samozřejmě v průběhu času slyšíš, jako křesťan bys měl žít takto, jako křesťan bys neměl dělat toto, jo, a nejrůznější věci. Ale ty nějak žiješ. Ale v průběhu toho času se musí prokázat, že naše víra v Pána Boha je pravá. A ta se ukazuje právě v těch obtížných situacích. Abychom byli připraveni, až přijdeme před našeho Pána. Až přijde ten den, ať už to bude v době, kdy budeme vydrženi, nebo v době, kdy zanecháme toto pozemské tělo tady a náš duch odejde k Pánu. Ale prostě jednou ten den přijde pro každého z nás a budeme připraveni. Takže zkoušky jsou v tomhle směru velmi užitečné, že nechtějí, abychom žili nějaký křesťanský život v nějakém takovém jakoby rádoby přesvědčení, ale v opravdové víře v Pána Ježíše Krista. A to si můžeme my sami sebe přesvědčovat, jak chceme. Důležité je, jak naše víra začne reagovat, když právě přijde pronásledování, když právě přijdou ty těžkosti. Kdy možná my i sami uděláme nějakou blbost, jak se k tomu postavíme. Co když ty zkoušky nezvládnu? Je prostor pro selhání? Já myslím, že v tomhle nám je příkladem trošku škola, že jo? Jestliže já ve škole napíšu nějaký test za 5, většina normálních učitelů, ať už je to střední, základní nebo vysoká škola, řekne, můžeš si to přijít opravit. Jo? Máš nějaký náhradní termín. Máš nějakou šanci. A já takto věřím, že my, když v nějaké zkoušce dneska selžeme, nebo včera jsme selhali, ještě to není konec. Selhal, vidíš to? Tvoje víra stojí za houby. Takže ty v podstatě jako ani nejsi spasený, takže už jako Bůh s tebou ani nepočítá, že? Takhle Bůh o nás nepřemýšlí, že? Od toho je to zkouška. Z každé zkoušky rosteme, každá zkouška nás zkouší. A Bůh chce, abychom byli schopni nejenom uvidět nějakou tu chybu, že jsme tu zkoušku nezvládli, tudíž byli schopni učinit pokání, ale chce, abychom byli schopni, když to tak řeknu, hledat i odpuštění u těch druhých lidí, i my, aby jsme byli schopni odpouštět těm bratřím kolem nás, kteří třeba byli tak slabí, že v těch zkouškách selhali. My někdy citujeme ještě takové jedno místo z písma rádi, co se týče zkoušek. Věřím, že i na Slovensku to bude všude stejné, po celém světě. Z 1. listu Korinským, z 10. kapitoly, ve 13. verši je psáno: Nepotká vás zkouška nad lidské síly, Bůh je věrný a nedopustí, abyste byli podrobeni zkoušce, kterou byste nemohli vydržet, nýbrž ze zkouškou vám připraví i východisko a dá vám sílu, abyste mohli obstát. Když tohle citujeme, často si říkáme, Bože, já mám takovou víru, já věřím, že mě nedáš velkou zkoušku. Aspoň, když jsem se nad tím zamyslel a když jsem se zamyslel nad reakcemi spousty křesťanů, když tenhle verš citovali, tak říkali, neboj se, jako nebude to tak velká zkouška. Za prvé, já nevím, podle čeho změříš velikost té zkoušky. A podle čeho to Bůh měří. Ale já si myslím, že to není o tom, ty jsi slabý, dostaneš jenom malinkou zkoušku. A ty jsi silný,
tak ty můžeš být nemocný, ty můžeš procházet mučením, vězněním a nevím čím vším hrozným, nejhorším, co si jenom umíš představit. Nemyslím si, že takhle to vůbec je myšleno. Ale je tu řečeno, že Bůh nám připraví východisko a dá nám sílu, abyste mohli obstát. Když jsem mluvil to své svědectví, myslíte si, že člověk měl jakoby nějakou vnitřní víru, sílu a představu, když přijde veliká zkouška, když budu čelit smrti, když budu vážně nemocen, když věci se budou hroutit, tak já už jsem připravený, já se duchovně připravuji, modlím se 3krát denně, nebo já nevím, postím se každý týden a tudíž jsem na to připravený. Takhle to nefunguje. Prostě přijde ta zkouška. Vy samozřejmě potřebujete mít nějaký vztah s Bohem, jinak vás to možná vykolejí úplně, ale najednou v té situaci vy potřebujete hledat tu sílu. Jakoby tu novou sílu. A jak veliká je ta zkouška, to je v podstatě jedno. Protože Bůh nám s tou zkouškou dá nějakou sílu a východisko. Jo, o tom to je. Není to o tom, že nám dá jenom malou zkoušku. V Pánově síle zvládneš jakoukoliv těžkost. Ve své síle někdy selžeme i v takových drobnostech. Nedokážeme tamhle odpustit, nedokážeme se vzdát nějakých věcí nepodstatných pro náš život. Prostě nedokážeme to. Já věřím, že naším úkolem je pozbuzovat ty, co jsou ve zkouškách, aby vyšli posíleni. A že bychom měli mít pochopení pro ty, kteří třeba nějaké zkoušky nezvládnou. Možná nečerpali u Pána. Možná nebyli dost duchovní. Jo, jako, rozumíte, co tím myslím? Z nějakého důvodu nebyli jako úplně připraveni. Nešli k tomu zdroji třeba. Ale to ještě neznamená, že je s nimi konec. My je můžeme pozbudit, aby znovu začali s Pánem, aby začali hledat tu sílu u něho. Aby z té zkoušce totálně nepadli a nebyli rozdrceni, ale mohli vzejít posíleni. Aby ta zkouška mohla jejich víru jakoby znovu obnovit. Aby jejich víra ožila. A důležité je, aby jsme my, každý jeden z nás, obstáli před Pánem. O tom jsou zkoušky, ne aby se půlka byla, jak když na nějakých vysokých školách, jo, vám dají ty zkoušky a půlku vyhodí z té školy, protože studentů mají dost. Pán nám nedává zkoušky, aby nás půlku vyhodil a řekl, vy jste takový slabý, jako vy to se mnou nemyslíte vážně. Ale aby jsme všichni, ideálně všichni obstáli. Až budeme stát před Pánem. Už rozumíte, proč je možné se ze zkoušek radovat? Možná ne proto, hurá, zas bude utrpení. Ale Bůh mě něco může naučit. Bůh mě může nějakým způsobem posílit. Nemusíme se nutně radovat předčasně, jo, že ať ta zkouška už přijde, ale když ta zkouška přijde, neměli bychom hned si říct, Bože, jako proč ne? Ale říct, Bože, já nevím, jak to zvládnu, ale potřebuji tě. Potřebuji tě a Bože, já ti děkuji za tuto zkoušku a já prostě chci to projít s tebou. Chci to zvládnout s tebou. A tak naše víra může růst. Není podstatné se tak ani zabývat, jako kdo je zdrojem naší zkoušky. Jestli za to můžou druzí lidi, jestli za to může ďábel. Možná jediné, když za to můžeme my sami, tak je dobré vědět, aha, to si vlastně způsobujeme sami tyhle problémy, takže můžeme tomu i předcházet. Ale není úplně podstatné tohle analyzovat. Ale hledejme sílu a východisko u Pána. Nebude zkouška nad naše síly. A naše víra může růst. Já bych nám chtěl dát dneska takovou výzvu. Každý z nás procházíme nějakýma zkouškama. Někdy to jsou úplné, jak říkám, v očích jiných lidí třeba úplné drobnosti. I když ty to vidíš jinak samozřejmě, protože to je tvoje zkouška. A někdy to jsou obří věci. To není důležité. Ale důležité je, abychom hledali tu silu u Pána. Já bych chtěla takovou výzvu, ať už jste v té zkoušce, nebo znáte někoho, kdo je v té zkoušce a chcete mu být nějak nápomocní. Můžeme se tak společně modlit.
Můžeme se modlit i za tebe, abys čerpal tu silu u Pána. A můžeme se tak společně modlit, abys byl tím pozbuzením, tím, kdo přináší tu aktivní víru v nějaké té situaci tvého bratra a sestry, kdy je v té zkoušce a neví kudy kam. Jenom tak přemýšlím, jestli se budeme modlit individuálně. Pokud chcete, můžu se modlit individuálně za vás. Pokud ne, tak jinak bych se modlil za vás za všechny. Takže dám teď chvilinku prostor, pokud někdo z vás chce, aby se já nebo bratr, tady pastor, nebo i starší, modlili teď za vás individuálně, můžete přijít sem. A dám teď chvilinku vám čas, abyste mohli přemýšlet, abyste mohli tak uvažovat nad tím, jaký postoj vlastně chcete zaujmout. Jestli chcete v té zkoušce skutečně obstát v Pánu. Bolí, víš, má bolest v noze. Stále. Koredy, šareda, koredy, osoda, masaris, pane. Ak je tu ešte niekto, kto chce, aby sme sa modlili, príďte dopredu. A keď nejdete dopredu, prosím, buďme aktívni. Aktivizujme našu vieru. Tu sa budeme teraz za Tomáša modliť. On chce, aby sa ho Pán dotkol, aby ho uzdravil. Má veľké bolesti v nohách. Nech príde Božie uzdravenie a obnovenie. Halelujá. Páne, my ti ďakujeme za to, že ty si tu prítomný. Páne, že ty každú jednu vec, Páne, vieš, čo robíš. V každej jednej situácii vieš, čo sa deje, Páne. Aj keď my nerozumieme a nechápeme, Páne, čo sa stalo a prečo sa to stalo, ale ty vieš, Páne. A teraz v tvojom mene, Páne, my preberáme autoritu nad týmto telom v mene Ježiš a hovoríme, nech príde zdravie, nech príde uzdravenie, občerstvenie, rozvlaženie do všetkých orgánov, Pane. Nech príde tvoj dotyk, Pane, do týchto nôh, Pane. Modlíme sa, nech odíde každá bolesť a každé trápenie tela v mene Ježiš. Žehnáme nervovému systému, žehnáme krvi, žehnáme kostiam, žehnáme klbom, žehnáme vnútornosťam. Pane, žehnáme v mene Ježiš, nech tento náš brat sa má dobre, Pane. Nech sa má dobre, nech je obživený na tele, na duchu aj na duši, Pane. My žehnáme mu, nech sa raduje s ním on aj celý jeho dom, Pane. A nech poznajú, že ty si dobrý a verný Boh, Pane. My ti ďakujeme za všetky modlitby, ktoré sa modlili za Tomáša, Pane. Za každý pôst, ktorý stál za ním, Pane. A teraz hovoríme, Pane, nech ty si Boh, ktorý dokážeš svoju slávu pri ňom, Pane. My ti ďakujeme za to, že ty si ten, ktorý uzdravuješ. Nie je väčší lekár ako si ty, Pane. Ďakujeme ti za to, že dnes to robíš, že ty si tu prítomný. Amen. OK.
Príď, Pane, obživ, obnov, otvor, Pane. Kýbroka, dekotanaj. Santo.